Ahoj všichni a vítejte u dnešního videa. Já začínám tohleto video sama. A Tom vůbec neví, že tenhle ten závěr bude existovat. Ale já mám pro vás jedno speciální překvapení, které my spolu připravíme pro Toma. A to je takové, že nám přišel YouTube play button. Víte, co to je? Tohle je ocenění za 100 000 odběratelů. No a náš kanál Tom Alea právě dosáhl 100 000 odběratelů. A já jsem Tomovi neřekla, že mi napsali, abych si vyzvedla ten play button. A dorazil krásně před Vánocema, dorazil 4 dny před Vánocema. Naprostá nádhera, jsem úplně nadšená, že to takhle vyšlo, protože já mám super překvapku, a to takový, že my ho zabalíme do vánočního papíru a necháme ho Toma na Štědrý den pod stromečkem otevřít. Vy u toho budete, protože tohle je náš štědrovečerní vlog. Ale já vám ještě chci teda ukázat, než vůbec to všechno proběhne a než to Tom uvidí, budete první, kdo to uvidí. Ukážu vám ten play button, takže máme tady congratulation kartičku, tady máme papír, kde se vypráví o těch 100 tisících a tady je přímo ten stříbrný play button. Tady můžete vidět někde, jestli to půjde tamhle, nápis Tom Alea. Tady můžete vidět kameru. A jo, tak to teda vypadá. Je to prostě stříbrné ocenění. Můžete si to zavěsit na zeď. Nevím, co my s tím uděláme. To vůbec nevím, na to jsem se Toma ještě neptala, protože on vlastně neví ani, že to existuje. A měla jsem docela štěstí a to, že se ani neptal, jestli třeba tuhle tu věc nám pošlou. On podle mě úplně zapomněl, že tohle to asi neexistuje. Takže my ho společně zabalíme a jako další záběr už tady bude Tom. Tady to máme. Tady je celý balíček a nevím ještě přesně jako kdy ho dám Tomovi, ale napadá mě teďka, že bych mohla 24. ráno ho dát pod stromeček a nechat ho tam a nechat Toma přemýšlet, jako co to je, a až přijde na to, že tam je balíček, tak bychom ho mohli společně otevřít. Nevím, ještě nevím, to uvidíte, takže až teďka vypnu tuhle kameru, tak se tu objeví Tom a dělejte, že nic nevíte, jo? Tak jdeme na to, jdeme zavolat Toma. Ano. Ahoj. Krásný Vánoce. Vánoce jsou tady a Lea mi nalíkla do pokoje. Tak ještě jedno dobré ráno. Miško, podívej se na nás. Nazdár. Takhle ležíš na páníkovi, jo? To je žužola bůža, co? Koťátkovi. Žužola bůža. Čistá fantázia. Hele, sledujte dámy a pánové, kde Tom bydlí teďka u mě v pokoji. Já bych ho mohl rozsvítit, co? Tady teď, jo, pošky! Tady Tom bydlí u mě v pokoji na zemi, to je věc, co? A všichni, Tome. Tome, a kde bydlíš? Ty už nebydlíš doma. Ne, to už nebydlí to doma. To bydlí už v Praze, ale když přijde na Vánoce, tak... Tak bydlí na zemi. Tak bydlí u Lei v původním pokoji a ona bydlí v mém původním pokoji. Je to pravda, tak to je. Trošku jsme se to vyměnili. No. A tam tady má hezký výhled na všechny moje panenky, na všechny moje plakáty, no ty se máš. Jsem úplně úžasný vždycky tady, z toho překvapený. Kráčím tmou, náhle zjeví se přede mnou, o čem ve snu stále sní, všechno je k mání. A těsní, a těsní.
Je tam dárek. No. Je tam dárek. Je tam dárek. Tak zjistí to. Co je to? Otevřít může pouze Tom nebo Franta z Kožďopole. Tak to otevři. Tak Franta do toho. Jo, a musím říct, že je to ode mě a od diváků. Dobře, tak já se dojdu podívat. Nekecej, je to tady! Je to tady! Je to tady! To jsem nečekal! Do you remember our first subscriber? To jsme byli my, ne? No, první odběrata jsem byla asi já. Nekecej! Tak nám podívat. To ukáž. Jo, tak to je hustý. Do 100 000 odběratelů. Tak jo, dáme páni tohle. Lej včasné zařizování. Náš bot, je, teda co? Náš button za 100 000 odběrů, to je cool, to je hustý. Gratuluju, Leo, dokázala jsi to po druhé. Dík. Dokážeš to i po třetí. Počkej, a teď ještě diváci ti podají ruku. No, ano, děkuji, ano. Diváci, děkuji, bez vás by to samozřejmě nešlo. Děkujeme. A ten si beru, dík, čus. Čau. Počkej, to máš plnou misu, jako, teda žici. To máš ochotná jednu malou žičku. Tohle jsou podvody. My si taky to máš. Zlatý prase. Můžeš se i pro tátu. Aha. Takže dozy. Třebu dozy. Ňam, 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 ňam. Počkat, je. Já si tady šmiknu. Moje. Plná ponožka, dobrý, tak. Tak první dárek letošních Vánoc, ponožky pro tatínka. Od Ježíška. Od Ježíška. Od maminky. Ale budou ponožky. Od kočiček. A... Ne, od Ježíška. Od kočiček. Je, kočička. Co je? To nepoznám, co to je. Co je? Necháme ho trápit tak chvilku. To je jaká vůně, že jo, do auta? To je vůně do auta. Ukaž nám kočičku. Kočička, krásná. No teda. A fakt to voní. Nějakým pomerančem nebo mangem. Exotik. No. Trefil to dobře. Výborně to voní. To je koupil táta sám? No, koupil. Uvidíš. Pořádnej chlap potřebuje pořádnej dárek. Ty, já bych se prostě. Kolik to má vrstev, tyjo? Já nevím. Kudla z pudla. Šesta. Plant, a co to je? Roubovací nůž? No tak to je dobrý! Mám roubovací nůž! Hele, já ti to vysvětlím, až budeš rozbalovat ty svoje dárky tamhle v práci, tak aby si měl čím přeříznout lano. No to je dobrý, to mě tam fůjde do krde nože. A jednou ti to třeba zachrání život, nevíš? No to je pravda. No, mini a mini. Je, to je to! Vzhůru do oblak! To se mi líbí, hrozně mám ráda. Ježi, to je krásný, hele. Ozdoba, moje vzhůru do oblak. To je rozbito. To je krásný. Pojdem. A je to Harry Potter! Pozor, pozor, je to Disney papír, protože teď jsem to rozbila, ale tady je Iláček. A je to Micro Magical Moments, surprise Harry Potter. Jo. Dámy a pánové, tenhle já nemám ještě ani jeden. To není možný. Takže počkej, uděláme surprise opening ve videu. To není možný.
jako ve všech openingích musíme ukázat všechny možný Harry Potter figurky, které můžeme získat, že jo? Hermionu chceme. Ano. Tak. Hermionu. Tak. A je to? To máme. Tak. Kdo je to? Co je to? Je to. A je to? A to je Hermiona! No co si dělá? Já to vždycky trefím. Hezky. Je to Hermiona, dámy a páni. Tady má takový krásný podstavec a další stát a je to. Výborná práce. Boží. Hledí do Coca-Colky. Máme krásně co pít. Co myslíš, že pijou ostatní na Vánoce? To stejný. Fakt? Popice. Popičáci. Zámek krásně září. Coca-Colový barman. Něco si přej nádhernou. Atmosféru toužím znát. Kolotoč z posty sladkostí vůní. Ptám se, spím nebo bdím, či zavrť mám. Jen krásně pokud se máš, slyšel, jaká je, pokud máš. Ale na to. Světelný řetězy, ozdoby věnce. Z dálky mává nám Rudolf se sampou. Miky smilý už jdou. Chceš pomoct? Už to mám. Je to Gringotova banka! Skočila do krabice. To máš vaničku. Gringotova banka! Yeah. Oh yeah. To je krabice, obrovská. Krabice a kráva. Bacha, je tam kočka. Jak to tam nechá? Kočka. Necháme ji tam zatrsné? Ne. Mohli bychom, že jo? Ne. Necháme ji tam za bydlu. Taková rozbrhuje. No, tak co to je? Nic tam nevidím. A musíš já? To, musíš to. Musíš já se musela, podívat dovnitř. Já myslím, že to udělá. No, to čup. A! Jo, to je ještě víc překvapení, jo, tak to jo. Mervínek půl. Hezký. Tak to jo. Který si můžu vzít první, je to jedno? Tenhle asi ne. Tenhle? Ten si neber jako první. Tenhle? Třeba. Hezký. Tady mám i jáčka. No. A co to je? To je na Nintendo. To je ovladač na Nintendo. V tématu... jak se tomu říká v češtině? Bradavické legace? Hogwarts Legacies? Je to tak? Legacy? Fakt ovladač. No, tak možná ti napomíná, napovídá, fakt že... Fakt ovladač, jo. No, tak abys měl pořádně hrát. Up. Tak rozbal ten velký. Tenhle? No, pojďte do něj. Bíííí! To jsem chtěla
bílý. No, máma to prozradila. Jsem chtěla moc to bílý. To je pravda. Ty jsi hned věděla, že bude bílý. Já jsem ho chtěla. No, tak jsem tě musel trošku uťuknout. Aspoň na konci. Čiž trochu v nejistotě. Čiže, to je jako... Jak jsem to věděl, jak jsem ti ho musel schovat ten dárek až nakonec, abys nevěděla. Tak koukni. No. A taky bych ti chtěl říct, že máš mnohem lepší než já. Tohle je to nový letko už, to je pěkný, no. Taky bych chtěl takový. Každý večer. A pak ho zapojím do televize a můžu hrát jako na televizi? S tím ovladačem? No to dáš do televize jenom do toho doku a hnedka s tím můžeš frčet s tím ovladačem. Mega. To se připojí k sobě. Já to počíš, budeš hodnej. Pěkně. Mega. Tak jenom dál. Další dál. Ještě tady mám jeden. A tohle je... Tam tadadam. Oba, jo. Taky hodnoty. Tak to máš všechno při jednom, ne? A všechno je to úplně ve stejným téma. I jako to s tímhle. No. Pomohla mi teda, mamka mi se vše pomohla, jo? Pěkný. Takhle dohromady, jak je tady to, kdo je? A on tady není, jsem chtěla říct, ten jo. Pěkný. A ono jich jako různých druhů pár, ale no jako, abys to měla trochu zajímavější, tak máš... Tohle je ve stejným. Tak máš různý. Ještě měli se zlatonku, ale to bylo takový slabý, to se nám moc nelíbilo. Wow. To je fakt pěkný, ne? Wow. To v tom budu chodit jak frajerka. Takhle to budu nosit. No, to se ještě dojde. Od televize k televizi, jo? Ještě jeden! A tohle bude hra, která nám vůbec nic neříká, protože to absolutně není jasný. Hogwarts Legacy! Oh, yeah! A už mám dohranu na počítači. Deluxe Edition! Takže máš tam speciálního toho lítače navíc a různý věci. Hypogryf. Pak tě tím trochu provedu, ukážu ti co a jak. Hezky.